Dobrý den, hledáte byt v úplném centru Trutnova, kompletně zrekonstruovaný, vybavený hned u náměstí? Dívejte se dál. Vstup do koupelny je přímo z ložnice, která má 20 metrů čtverečných a obývací pokoj má taky 20 metrů čtverečných. Kuchyně je oddělená. Při rekonstrukci se dbalo na zachování původních prvků, jako jsou dveře, které byly zrenovovány, aby byt působil původním dojmem. Dům je z roku 1912 a je zděný. Byt je dispozičně 2+1, má 56 metrů čtverečních obytné plochy a je k němu půda po 10 metrech čtverečních a sklep o 4 metrech čtverečních. Je po kompletní rekonstrukci a prodává se vybavený. A hned u domu je škola, nemocnice, za 2 minuty jste na náměstí nebo také v obchodě. Autem můžete být do 15 minut v Janských Lázních u Lanovky na Černou horu nebo také v Zoodvůr Králové. Pokud vás byt zaujal, tak mi zavolejte nebo napište e-mail a podrobnosti probereme osobně. Buďte první, kdo v něm bude bydlet.